Prosím vás, jestli mě chcete zabít, tak to už je jedno, jestli tam budeme o 5 minut dřív nebo později. Je to jen převoz, ne? To se bez doktora obejde. Auto! Je asi hluchej, blbec. Skvělý. Rozumím, konec. Jeď. Měli bychom si takhle někdy vyjet normálním autem. To myslíte tím vaším? Řídila byste samozřejmě vy. A vy byste houkal. Co byste dělala, kdyby nebyli žádní pacienti? Jednomu jsem zachránila život, řekli mi, že šlo o 2 minuty. Bacha, náchladák. Já vím. Doktore, já z toho vycouvám, počkejte. Prosím vás, na mě čeká pacient, kdybyste otočil, jsme tam za chvíli. Buďte tak hodnej. Děkuju. Mohl byste otočit, prosím vás, já bych... No. Prosím vás. Haló. Prosím vás, já bych potřeboval... Doktore, neblbněte, pojedem. A hele, co se mu stalo? No počkej. Co s tím chcete dělat? Nechte ho být. Nemáte šanci. Já bych ho chtěla vidět jezdícím křápem. Myslím, že to bude tady. 13. 14. Kdy to končí? Jak to? Hledáte někoho? Jo, 35, volali. Kde pak 35? My jsme tu poslední a telefon tu taky ještě není. No tak to si z nás někdo parádně vystřelil. Já bych takového vtípálka roztrhl jak hada. Koukejte. Tak to se vám může podařit zrovna teď. No a tu drzost nám přejde naproti. Vy jste doktor? Já už si s ní promluvím. Jen klid. Na ní stačím sám. Mohl byste se mě kouknout na nohu? Mám pocit, že s ní něco není v pořádku. My jsme záchranka, ne vyšetřovna.
Jsem Luisa Tomášová. Snad jste o mě už slyšel. Marek. Doktor Marek. Uslyšte, víte, že se kvůli vám málem zabil řidič? Snad to nebude tak zlé. Ukažte. Jo. Máte to pěkně podlitý. Nedokážu přešlápnout pravou nohou. Jedu do zatáčky a nemůžu přibrzdit. Jako bych měla nohu přisátou k plynovému pedálu. Ochrnutá zřejmě nejste. Doktore, za týden jedu rally. Takhle to můžu zabalit. Máte nohu prostě namoženou. Měla byste se poradit se sportovním lékařem. To nejde, můžou mě vyměnit. Myslela jsem, že mě poradíte líp. To jste sem opravdu nemusel jezdit. Počkejte. My jsme sem přece nepřijeli kvůli vám. Jste si tím tak jist? A nemůže být chyba v těch pedálech? Prosím. Ten plynový pedál má nezvyklý tvar, nechybí tam něco? Normálně by měl být hladký a kovový, kde se otvírá kapota. To je zaplombovaný. Tak jdi. Já to nechám prohlídnout. Já vím, že je vám to líto. Ale se závoděním jste jednou definitivně skončil. Definitivně jsem neskončila s ničím. Dejte mi takový žihadlo a uvidíte, jak za pár týdnů budu ve formě. Zastavte! Zastavte! Tady jste zbytečný, tady už nemůžete pomoct. Žije! Mimo! Honem pro sanitku! Počkejte, já jsem lékař. Puste mě k ní. Dovolte? Tak dovolte. Počkejte. Já jsem doktor, rozumíte? Puste. To nejde tohle. Já jsem lékař. Zastavte, kam ji vezete? Mohla to být konstrukční vada? Naprosto vylučuji jakoukoliv možnost konstrukční závady. Muselo jít o chybu řidiče. Proč jste vlastně skončil svoji kariéru? Proč jste přestal pilotovat? Od té doby, co nemohu závodit, věnuji se předvádění zahraničních vozů. Před krátkým časem si mě najela firma Ferrat, která zde poprvé předvádí svůj nejnovější model. Mohu zodpovědně prohlásit, že vůz nemá žádnou konstrukční vadu. A je to ve své kategorii vynikající výrobek. Poslyšte, kolik vám platí ten Ferrat? Samozřejmě, že mě firma Ferrat platí. Bude vás jistě zajímat, že Luisa Tomášová byla mou žákyní. A nemám proto naprosto žádný důvod svalovat na ní vinu. Představovala jsem si ho jinak. Ty pedály nebyly v pořádku a to je důvod celé té havárie. To je nesmysl, ten vůz byl naprosto v pořádku. Ten člověk musí mít nějaký osobní důvod. Co vlastně jste? Jsem doktor Marek.
Jméno si budu pamatovat. Mimo! Mimo! Vy jste ten vůz prohlížela. Byly ty pedály v pořádku? No tak mimo. Sama jste přece říkala. Byly v pořádku? No řekněte jim to. Mimo! Ano, byli v pořádku. Dokončuje se anglický, francouzský a španělský překlad. Myslím, že jako začátek je to dobré. Některé společnosti nám to budou vysílat s půlnočními zprávami. Nejsem si tak docela jistá, jestli ta holka ta na konci neměla říct, že ty pedály jsou... No, pro začátek je to docela dobré, děkuji vám, pánové. Proč jste to řekla? Ten plynový pedál se vám zdál divný. To byl jen takový nápad. Ale přece, něco se vám nezdálo. A Tomášová je těžce zraněná. A co? Tak za to může auták? Každý policajt vám řekne, že když vylítnete ze silnice, že si za to můžete sám. Ještě dostanete pokutu za nepřiměřenou rychlost. Čekám na tebe. Chtěl bych si s tebou promluvit o jedné možnosti. Mimo! Nic vezím, doktore, každý máme svůj job. Co je? Kde máte tu pacientku? My jsme teprve teď nastoupili. A nevíte, na které oddělení odvezli tu závodnici? Ta přece exla. Co pak, pane kolego? Taky nemůžete spát? Potřeboval bych pitevní nález té závodnice. Luisi Tomášové, jestli o tom něco nevíte. Já jsem pitval mrtvolou inženýr Tomášové před několika hodinami. Příčinou smrti bylo proražení prodloužené míchy zubem epistrofeu. Jo, ona totiž příroda nepočítala s motorismem a tak vybavila naši hlavu mozkem, který je těžší než mícha a má větší setrvačnost. Takže při nárazu, jak si mozek letí dopředu, zatímco se páteř brzdí, tím se vlastně dosáhne efektu, kterému ve středověku říkali lámání vazu. To se používalo na zvlášť odporných zločincích. Za minulý týden jsme tu pitvali 7 takových mrtvol, kterým hlava ještě cestovala, když se jejich vůz srazil. Překonáváme středověk v každém směru. Ale ona po havárii ještě žila. Můžu vás ujistit, pane kolego, že když přišla na můj stůl, byla dočista mrtvá, což po takové srážce... Ten vůz se nesrazil. Byl ten ze silnice. Tak to mrtvole mohlo stačit škobrtnutí o příkop, nebo náhlé zabrzdění, tomu by nasvědčovalo chodidlo pravé nohy. Podívejte se, špička tiskla brzdu, že ano. Výsledek? Zlomené nártové kosti, zatímco pata pravděpodobně zůstávala na plynu. To někteří závodníci dělají, takže kůže podkožní fascie tuk nenalezeny, svalstvo sedřeno až na kosti metatarzu, jako by tu patu někdo ukous. Ukous? Ano, ukous. Konečně pojďte se podívat.
Promiňte, to už ji asi vydali rodině. Mima už spí? Se ještě nevrátila. Bude půlnoc. Je snad dospělá, ne? Tak co, viděl jste ten motor? Prosím? Motor. Promiňte, já jsem kaplan. Reneder, kandidát věd. Jestli jste viděl ten motor, vy jste přece při té havárii, ne? To jste psal vy? Ne, já to jenom četl. Tyhle věci pečlivě sleduju. Ten motor musíme získat. Proč? Protože to auto vraždí. Lituju, ale to se budete muset obrátit na někoho jiného. Mě už to totiž vůbec nezajímá. To vás musí zajímat. Jste přece důležitý svědek. Ale prosím vás, jak je pak svědek? Mimochodem, všiml jste si, že to auto nehořelo? Nebyl tam totiž benzín. Doktor Marek, Mima už nastoupila? Je to unikát. Něco absolutně převratného. Zajímáte se o biologické stroje? Nezajímám se vůbec o žádné stroje. Chyba. Představte si, že v takovém stádiu pustíte motor do světa. Podle mých výpočtů by takové auto mělo mít nejméně 12 pasažérů. Neznám samozřejmě detaily, ale pod 8, to je zločin. Aby bylo 8 mrtvých. Naopak, aby to bylo bezpečné. Pro hromadnou dopravu by to bylo přímo ideální. Ale jeden člověk to nemůže vydržet. To je naprosto vyloučené. Můžete mi říct, o čem vůbec mluvíte? To auto jezdí na krev. To jsem vám ještě neřekl. Na lidskou krev, no. Jděte ven. Šokuje vás to? Lidi to prostě šokuje. Ven! To nic. Nic si s tou nedělejte. Lidi to prostě šokuje. Ale nezbalil, známe se dávno. Ještě když jsem se pokoušela závodit. Byl to skvělý jezdec. To chápu. Pak si mě vzal do parády. Byla jsem telem. Kvůli takové blbosti jsem se urazila. Pak jsme se ani nezdravili. Nemusíte se omlouvat. Mě nezajímá ani kříž, ani jestli dá spolu. Nejsem váš manžel. Jenže mě nebaví koukat, jak se pořád tváříte. Člověk by vážně myslel, že mi máte co vyčítat. Ne, jste dospělá, samostatná. Taky, že jsem. Když ztratil Tomášovou, tak mi dává šanci. Podívejte se mimo. Já bych vás nerad ztratil. Jako spolupracovník. Přeji jsem si na vás zvykl. Protože jsem jediná ženská u sanitky. Kříž je bývalý závodník. Mistr A. Ferrat je výjimečné auto. Musí se s ním srůst. Srůst. To auto je v pořádku. Kdyby nebylo, tak kříž, který se mnou jede jako spolujezdec, si do něj nesedne. Co je vám? Mimo! To je v pořádku. Haló, vrátil jsem se pro vás. Vy si myslíte, že jsem blázen, ale já vás přesvědčím. Víte, do toho auta se dá krev lít přímo jako benzín. Ale kdo vám dá jen ta krev, že? A potom taky to složité zařízení, podchlazování, aby se neskazila, no a potom zase zahřívání na potřebnou teplotu. Pak. Já myslím, že si motor bere krev,
přímo z organismu. Nejspíše chodidlem. Přes plynový pedál. Chodidlem? No chodidlem. Konstrukčně je to nejjednodušší, řidič se tomu nemůže vyhnout a vlastně to ani nemusí spozorovat. Říkal jste, že jedeme na psychiatrii, jo? Ne, jo, do Blazince, velmi správně, jen pokračujte. Jsem si jistý, že Tomášová vykrvácela chodidlem. Tak co, vykrvácela, ne? Poslyšte, vyznáte se vůbec v anatomii? V chodidle jsou jen kapiláry, vlásečnice, mizivé množství krve. Ale to je přímo ideální. Přesné dávkování jako u karburátoru. Dáte nohu pryč a krev neteče. Asi tam bude silný podtlak. Já ten motor sice nikdy neviděl, ale tak nějak to asi bude. Představte si takové silné sání. A to jste si všechno vymyslel na základě té zprávy v novinách? Ale vůbec ne. Jdu po nich už hezky dlouho. Vždycky se někde vynoří a zase zmizí. A co po nich zbyde, jenom mrtvá těla. Dobrý den. Tady to znám. Tak co je novýho? Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, vítejte u nás, pane Kaplan. Dobrý den, jak se máte? No, děkuju. Podle našeho názoru nejde o žádnou známou poruchu. Dosvědčujem to panu Kaplanovi často. Přece není normální. Člověk, který věří na upíry. Auto, které saje krev. Biologický stroj. Tvrdí, že jde o dokonalý biologický stroj. Vy jste o něčem takovém nikdy neslyšel? Když se objevil první parní stroj, tak se lidé taky křižovali. Ostatně jeden kolega, doktor, napsal povídku o takových autech už před 20 lety. Tak dobře, blázen jsem já a auto, které jezdí na krev, může existovat. Ale nikdo mě nepřesvědčí, že by někdo takové auto chtěl. A nebo že by se dokonce našla firma a chtěla taková auta prodávat. Zatím se vyrábí jenom pro účely závodění. Ale při dnešní energetické krizi je to ten nejlevnější pohon, který znám, lidská krev. Co to stojí, že? A co když to začnou montovat do sériových vozů? Co říkáte? A kdo ví? Poslyšte, kdo ví, jestli už to nemontují? Teď pozor. Tu máme ještě sérii němého filmu. Vidíte? No. A tady je hrabě Drákula. Král upírů. Nosferatu. Proč mi to promítáte? Protože mi pořád nechcete věřit. Abyste pochopil složitější věci, musíme začít od pohádky. Uvidíte, jak to bude spolu souviset. O půlnoci vstává z rakve, kterou má naplněnou hlínou, to víte? Aby vyhledal nevinnou oběť, tady je, a vysál, vidíte ty zuby? Vysál z ní krev. Tak. No a tím načerpal novou energii. Ráno se dívka probudí a netuší, co se jí stalo v noci. Na krku má stopy Drákulových zubů. Ano, ale cítí, že má nějakou nejasnou touhu. Chce být znovu vysáván, rozumíte? Je to jako droga. Když tomu jednou propadne, tak jí marně budete vysvětlovat, že jí to zabíjí. No. A co česnek? Stačí přece dát závodníkovi na krk věnec česneku a to uchrání. Já vím. Skřížené vidličky a nože, že jo? Vy si děláte legraci, ale tady jde o vážné věci. Například víte, co je to nemrtvola? Zombie. No a když upír opakuje několikrát svoje sání, tak oběť, v tomto případě právě tato dívka, stává se sama upírem,
který už není ani živý, ale ještě není mrtvý. Je to nemrtvola, neboli zombie, která se taky živí krví. Pozor. Vidíte ty zuby, také jí narostly. No. Takže schrnuto, ta kousnutá zase kouše do jiných a tak to je pořád dokola. Ano, ano, ano. Už mě to přestává bavit. Tak podle vás Luisa Tomášová není mrtvá, ale taky není živá. Jenom čeká na svou oběť. Tak jste to chtěl říct. A viděl jste snad její mrtvolu? Kde je Mima? Vzala si volno. Jak to, ona taky? Ty přece nemáš volno, místo tebe tady dřepím já. A kam šla? Kam, asi na ubytovnu, ne? Tady si ten pláštík a děkovat mi nemusíš, na. Počkej, vemu za tebe někdy noční, jo? Ale... Mima zmizela. Kam? Jak to mám vědět? Že jste se polekal. Vytáhl jsem vám kablíček prvé, abyste mi neujel. Já tady totiž na vás čekám. Co zase chcete? Chci, abyste pochopil, že vám neříkám žádné bludy. Zatímco vy se bráníte faktům, tak Ferrat vysává krev z žil, další ze svých obětí. No jen se nesmějte. Třeba právě teď krouží někde Prahou a při každém stlačení plynového pedálu teče jeho útrobami krev vaší milenky. Mima není moje milenka. Ale milujete ji. Myslím, že byste ji neměl nechat vykrvácet. Tady je moje vizitka, kdybyste se chtěl náhodou se mnou spojit. Zítra je pohřeb Tomášové. Máte poslední šanci.
Woodsin's run una caja de caudal. Production capacity No, is es 8,000 units per day. Sí, bueno, en el caso de Yamashita, nunca podemos saber el caudal. Solo me interesan cifras con stock. Será necesario determinar exactamente. Ve španělsky mluvících oblastech to zabralo nad očekávání. Severní Amerika žádá další detaily. Myslím, že pro ně budeme muset reklamu trochu zostřit. A ozval se Frankfurt? Radila jsem se s právníkem. Je to starý rodinný přítel. Říká, že bych neměla nechat umřít sestru bez vysvětlení. Víte, firma k ní má závazky. A když tady je určité podezření, já nechci dovolit, aby se z toho dostali tak snadno. Kde je tělo vaší sestry? V poslední chvíli jsem se rozhodla, že už nenechám otevřít rodinnou hrobku. Nechala jsem ji převést do krematoria. A jak jste věděla, že půjdu do Márnice? Četla jsem noviny. Pochopila jsem, že se o smrt Luizy zajímáte. Byl jste za ní na resuscitaci, potom v pitevně. Předpokládala jsem, že půjdete i do Márnice. Musela jsem tam na vás čekat, prostě jsem neměla jinou možnost. Proč se neobrátíte přímo na bezpečnost? Já nemám nic konkrétního v ruce. Kdybych měla znalecký posudek nebo třeba lékařskou zprávu, která by něco dokazovala. A pak si myslím, že články a zveřejňování té záležitosti, že to není dobře. Co si myslíte vy? Takže vy byste dávala spíš přednost tiché dohodě. Myslím, že se tomu tak říká. Já jsem sama, takže pro mě je to hodně složité, ale kdybyste mi třeba pomohl vy. No, rád bych, ale jak? Luizo. Babičko, prosím tě, proč nespíš? Slyšíš? Slyšíš? Musíš spát. Musíte prominout, ale babička už je stará, ona nemůže pochopit, že Luisa... Možná, že to tak lepší. A co chcete ode mě? Za všechno může jeden člověk. Křiž. On ji nalákal na to auto. Udělal z ní skvělou závodnici a zároveň ji zničil. Já ho nenávidím. Pokud jdete na pohřeb Luizy Tomášové, tak se můžete klidně vrátit. Jak to proč? Co se stalo? Nic. Jenže jste přišla asi o 20 minut pozdě. Vidíte ten kouř? Kde je Mima? Právě dává výpověď. Firma Ferrati nabízí lepší podmínky. Promiňte. Mám dojem, že se zajímáte o Ferrat. Nezajímám se o žádná auta. A je mi jedno, jestli jezdí na krev. Dejte mi laskavý pokoj. To je snad zbytečné, abyste byl k madam nezdvořilý. Kdo jste? Jmenuji se Madame Ferrat. A co chcete? Myslím, že bychom si měli opravdu vážně promluvit.
Věc je naprosto jasná. Vy jste nás očernil a my se teď musíme z vašeho obvinění očistit. To znamená, že vy i my potřebujeme expertízu a té se ujmete vy. Já? Madam. Ano, vy. Budete mít k dispozici všechno, co je k takové objektivní, seriózní expertíze zapotřebí, ano? Ano. A slušný honorář samozřejmě. Konečně nepředpokládám, že jste členem dobročinného spolku. Ale já jsem zaujatý. O to pádnější bude, když právě vy se přesvědčíte, abych tak řekla, o bezúhonnosti našeho modelu. A mohu vás ujistit, že vašemu konečnému prohlášení bude věnována široká publicita. Chcete mě prostě koupit? Vůbec ne. Vůbec vás nebudu k ničemu nutit. Můžete psát, co chcete, o čem chcete. Pokud to bude pravda, samozřejmě. Můžete popsat poslední okamžiky Luizy Tomášové, ale musíte najít důkazy, jestli chcete své původní obvinění potvrdit. A vy mě za to budete platit? Samozřejmě. I když vám dokážu, že vaše auto zabíjí. To už musíte nechat na nás. Podívejte, já jsem přesvědčená, že jste expertem ve svém oboru a já myslím, ve svém taky nejsem nejhorší. Berte to třeba tak, že jsem něco jako reklamní agent. A můžete mi věřit, že vím, o čem mluvím. Nemusíte se bát. K vám ta auta samozřejmě vyvážet nebudeme. I když je to pro vás škoda. Víte přece, jaká je situace s pohonnými hmotami, ne? A náš Ferrat má skutečně směšně malou spotřebu. Nečekala jsem vás. Stalo se něco důležitého. Tak pojďte. Luizo, máme návštěvu? Ano, babi. To je pan doktor Marek. Dobrý den. Už jste u nás dlouho nebyl, pane Kříž. Luizička zase celou noc plakala. Tak se pěkně rozluč, babičko. Už je pozdě. Musíš si lehnout. S Bohem, pane Kříž. Už je pozdě. Musím si lehnout. Ti dva se měli brát. Ale znali se tak dlouho, že to nakonec k ničemu nevedlo. Prosím. U babičky se zastavil čas. Musíte ji prominout. Madame Ferrat mi nabídla 60 000. A já tu nabídku přijal. Chápu. Nic nechápete. Promiňte. Stalo se mi, že to je jediná možnost, jak se k tomu vozu vůbec dostat. Takže vy nakonec potvrdíte Kaplanovu teorii, že auto Ferrat je upír. Ale Kaplan je blázen. Samozřejmě, že je blázen. Ale stejně s tím vozem není něco v pořádku. Nějaká konstrukční vada. Nebo něco v motoru. Nebuďte naivní. Podstrčí vám auto, které bude absolutně v pořádku. To mě taky napadlo, jenomže teď už o tom víme. Můžeme hledat jinde. Možná, že se něco najde ve věcech vaší sestry. Snad si psala nějaké poznámky. Deníček, nebo tak. Mé sestře nebylo 17. Myslel jsem třeba aspoň důkaz, že jde o jiný vůz. Fotografie, číslo motoru. Já nevím. Snad máte pravdu. Pojďte. Neměla byste něco důvěrnějšího? Jak to myslíte důvěrnějšího?
Kříž teď připravuje na závody moji spolupracovníci. Kdyby se mi podařilo vzbudit v ní žádlivost, rozumíte? Aby už s křížem nedržela. Takže vám nejde o Luizu. Vás vlastně zajímá ta vaše spolupracovnice. Vlastně ano. Máje Trelí místo vaší sestry pojede stejným vozem. Pochopte, může umřít stejným způsobem. Promiňte, v posledních dnech se chovám jako blázen. Krevní konzervy.
Na smrt, doktore. Na smrt jste si měl dávno zvyknout. Ani jeden řidič nezastavil. Nikdo není vinen. Zabili vlastní strach. To mě děsí, že jí nikdo nepomohl. Všichni vlastně mají nohu přisátou k plynovému pedálu. A chodci jsou jenom nepřátelé, kteří jim brání v rychlé jízdě. Dobře, že jste zavolal. Už vím, kde je ten vůz. Za městem najali hangár, ale vůz je tam jenom v noci. Přes den projíždějí trať a píší itinerář. Včera jezdili někde tady a počítám, že zítra budou někde zde. Tak co je, píšu. Rovina 500 metrů horizont. Naplno, podrž to. Za horizontem 100 rovně. Jeď vpravo, vlevo díra. Levá 1. Co dál? 100. Horizont naplno. Brzdi! Brzdi! Doktor Marek má pověření prohlédnout vůz Luizy Tomášové. Vy mu děláte advokáta? Mě mu taky bude zajímat motor vozu, ve kterém jezdí. My mu nebude zajímat motor vozu. O toho máme mechaniky. Jediné, co mi mu zajímá, je připravit se dobře na soutěž. Není vám dobře? Nic mi není. Mimo. Nic mi není. Má hlad. Dojedeme ten úsek a pak se budeme najíst. Jeden. Vůz si můžete prohlédnout jindy, až bude čas. Na druhé straně je takový malý okýnko, vlezeme tam. Ale to bude vloupání. Jak se to vezme? Máte na to pověření. Tam? No tak tam vlezte. Kudy? No, okýnkem, nebo prosím vás, půjčte mi ten kámen. Budete muset hodně vysvětlovat. Chtěli jsme si prohlédnout váš vůz. Chtěli? Kam zmizel motor? Ale to je škoda. Když jsme vůz přivezli, tak si naši kluci potřebovali ještě trochu pohrát s motorem. Lituju, že jste přišli pozdě. Vůz byl po havárii prozkoumán na dopravním inspektorátě. Snad příště. Pane... Na něco jste zapomněli. To je krev.
Já se vám divím, doktore. V tom voze se zabil člověk. Je přece logické, že se najdou zbytky krve. Motoru, že? Máte pravdu. To je moje krev. Jo. Zranil jsem se při demontáži, úplně jsem na to zapomněl. Poslyšte, jeli jsme těsně za vámi. Mohli jsme se zpozdit o takových 15 minut. A to už jste odcházeli z haly. Žádný mechanik tak rychle nevymontuje motor. Správně. Taky jsme nejeli s tímhle vozem. Fiat je skvělý vůz. Je to ve své kategorii vynikající výrobek. Mohu ho vřele doporučit, sám jsem ho testoval. Můžeme to vzít od otevření toho skříňového vozu. Pusťte to z toho místa znovu. Správně. Taky jsme nejeli s tímhle vozem. Fiat je skvělý vůz. Je to ve své kategorii vynikající výrobek. Mohu ho vřele doporučit, sám jsem ho testoval. Já vám dokážu, že ten vůz zabíjí. Každý, kdo si do toho vozu sedne, dříve či později umře. Zavinil jste smrt Luizy Tomášové, ale to vám nestačí. Připravujete ještě na smrt další závodnice. A dokonce chcete ty vozy prodávat. Já vám řeknu, pane, každý, kdo si takový vůz koupí, je buď to blázen, nebo sebevrah. Tak sem určitě neposlali vůz, který jezdí na krev. Ale na závodech se přece musí objevit, ne? To už je pozdě. Musíme zabránit, aby byl připuštěn ke startu. Jedině tam je můžeme usvědčit. Tak vy chcete zavinit smrt další závodnice? Ale nechci, ale potřebuju důkaz. A tady ho nedostanu. Víte co? Běžte tam a kdyby něco, tak mi zavoláte, jo? Měli jsme samozřejmě k dispozici celé auto, ale něco, co by objasňovalo důvod havárie, jsme nenašli. Provedli jsme všechny testy, tady například zrychlení z 0 na 100 km za 12,6 sekundy, pevný kilometr za 34 sekundy, maximální rychlost 160,8 km za hodinu. Co to znamená? Celkově se dá říct, že se jedná o běžný průměrný vůz své třídy. Proč se kolem mě nedělá tolik slávy, to opravdu nechápu. Fiat. Ta karoserie má pěkno, ale dobrá polovina vozů má větší šanci. Proboha, co se vám stalo? Doktorku, prosím vás, jděte pryč, to nic není. Já vás odvezu. Jděte pryč! Nechte mě všichni na pokoji, jděte pryč! Luisa přijde hned, pane Kříž, stele mi postel. Víte, když máme návštěvu, já musím do postele. To je Klára, paní Tomášová. Klára. Klárka je mrtvá. Počkejte, ukážu vám její fotografii. Klárka zemřela v 7 letech. Babička se půjde lehnout, hned jsem zpátky.
Poslední dobou je to s babičkou čím dál tím horší. Nebývala Luisa po tréninku vždycky velmi vyčerpaná, jako by na pokraji sil? Ano, jistě. Trénink není sváteční výšťka. Ale to, co jste mi tady minule říkal, to je neuvěřitelný nesmysl. Já vím. Ale... Já proto nemám jiné vysvětlení. Ale to nikdo nepřijme. To je směšné. Když možná, že právě o to jim jde. Vyvolat senzaci takovouhle absurditou o upírech. Já tomu nerozumím. Nejsem odborník. Víte, víc lidí se změní, když si sednou za volant. Závodění je velká fyzická a taky psychická zátěž. Pak je tady riziko toho, že člověk se může taky zabít. Člověk riskuje v každém autu. Ale ve Ferratu to už není riziko. Tam je to úplně jasný. To auto vysává lidem krev. A je to tak důležité, čím je nebezpečné, doktore. Chtěla jsem s vámi mluvit. Nevyženete mě? Můžu? Je tam binec. V tom autě jsem s vámi nemohla mluvit. Kříž by mi udělal scénu. Jistě, jistě. On se vás bojí, nechce, abych s vámi mluvila a taky na vás žárlí. Žárlí. Na mě. Trochu jsem vybrindal. Myslel jsem, že... Co jsi myslel? Myslel jsem, že vy a kříž, že vám není nesympatický. Proč ti na tom závodě tak záleží? Slib mi, že mi to neskazíš. Po závodě je můžeš obvinit, dosvědčím ti to. Co mi dosvědčíš? Po závodě. Co ses tak polekal? Jsi celý otrtěnky. Řekni mi, prosím tě, Potom...
Feronát. Teď to dostane každý dárce krve. Potom silně pochybuju, že by Mima někde darovala krev. A pokud vím, chudokrevnosti nikdy netrpěla. Takže zbývá ta jediná možnost, o které jsem ti říkal. Kdybych věděl, že tohle jsou ty tvoje důležitý starosti, tak jsem za tebe nevzal ani hodinu služby. A stejně jsem musel nahlásit, že máš dovolenou. Dobře. Promiň. To jsem nevěděl. Co jsi nevěděl? Že přijdeš až za týden? Ne. Že Mima je zombie. Zombie. Vážení sportovní diváci, nechtějte na překrvených silnicích dnešního a zítřejšího dne napodobit to, co zde vidíte na uzavřeném okruhu od biskupů volantů. Vždyť čísla o dopravních nehodách u nás, v Evropě a v celém světě jsou skutečně varující. V Československu za minulý rok to bylo 87 105 dopravních nehod. A z toho 1 776 mrtvých. V Evropě 1 600 100 000 dopravních nehod, 89 000 mrtvých. Tedy přátelé čísla, která zarážejí a varují. Už při technické přejímce vzbudil vůz se startovním číslem 28. Je to vůz Vampír RSR, výrobcem je firma Ferrari. Posádku tvoří československá dvojice Mima Veverová se spolujezdcem Antonínem Křížem, kterého všichni dobře znáte, byl to náš vynikající soutěžní jezdec a československý reprezentant. Původně tam měla sedět u volantu známá Luisa Tomášová. Není nám... Nebrzdi, sakra! Proč ho pouštíš? Plyn! Brzdi až pod rampou. Čeho se bojíš? Drž se ho! Nabídne mezinárodní konkurence. Ovšem to, co nyní nám 28 předvádí, nesvědčí o tom, že by s vozem bylo všechno v pořádku. Pravděpodobně mohla být nějaká malá indispozice jestkyně. Všechno dobře dopadlo, vůz na trati zůstal a pokračuje v té první rychlostní zkoušce, která měří 11 km a která jenom naznačí šance jednotlivých posádek, které pochopitelně do toho vlastního nasáhnou až večer v 19 hodin, když se vydají na trať soutěže, která měří 12 km a která je doslova prošpikována nabitými rychlostními vložkami, kde teprve posádky jsou pro vás připraveny skutečné motoristické hody. Vždyť první etapa soutěže, která je právě nyní odstartovala, je doslova nabita a prošpikována těmi nejnáročnějšími rychlostními zkouškami, zejména v prostoru motoristického údolí. A já věřím, vážení sportovní diváci, že vydržíte a odměnou vám budou vysoké výkony technického strojů, kterou budou dokumentovat reálně. Mám prosím, všude poslechněte pořadat. Dbejte jich pokynu. Nechoďte nám do nezamějte nikde příčinu k tomu, aby bylo třeba jezdec se používá na trať, který je plně koncentrován na svůj výkon. Doktore, pojďte dál, tady uvidíte líp. Vy mě znáte? No samo. Nepamatujete, jak vám loni v květnu
Jaká ženská málem porodila v sanitce? Tak to byla moje sousedka. Posádky, které se dostaly zatím mezi prvních 10. Výborně si také vedla maďarská posádka a Teliferiance. A to je ten Maďar. No, ten je dobrý. Hele, a to je ta druhá ženská. Ano, tady jsou. Tady je ten Maďar, Ty ano. zatím zajeli jeden z nejlepších časů v této rychlostní zkoušce. Naši jezdci, kteří do této rally nastoupili, mají zatím 4. a 6. nejlepší čas. A tady nám přijíždí Vampír RSR. To je jeden z vozů, takových exotických vozů, ale co pak se nám to tam děje? Co pak se nám to tam děje? Vyjel nám ztratí a přitom to je velice snadný úsek. Tady přeci by jezdci neměli dělat chyby. Možná, že tady se hrálo také svoji roli to, že na poslední chvíli musel být vyměněn pilot. Měla startovat Luisa Tomášová, místo ní jede Mima Weberová. Božku, připrav se, bude Reál. Jak si povede dál, tento víc sázela vynikající pověst. A tady už jsme opět v Reálu, to jsou naše kamery rozestavené asi o 25 km dál. To jsou jezdci, kteří prakticky už uzavírají celé startovní pole. Posádky jedoucí na československý voze Škoda. Tito jezdci už do pořadí na prvních místech zřejmě nebudou moci zasáhnout. A tady máme opět vůz Vampír, startovní číslo 28. Podívejte se, jak daleko se propadl v té klasifikaci. A výjíždí nám opět ztratí, vidíme tam oblaka prachu. Ale tam už naše kamery nevidí, nemůžeme vám v těchto okamžicích říct, co se stalo, zda mu zavaroval, a nebo zda bude odstartované vozidlo právě opouští startovní rampu. Doktore Marku? Ferhat havaroval. Volá vás Mada. A budeme se těšit na shledanou. Vaše povolání vyžaduje rozvahu, pane doktore. Uklidněte se a pojďte se podívat na tento záběr. Náš kameraman byl pohotovější. Všechno je v pořádku. Zprávu, že vůz Ferhat, který jsme před chvíličkou viděli zmizet mimo trať, nehavaroval. Už jste se uklidnil? Snad je plánovaná zastávka a že pokračuje dál. Tady už ho dokonce máme v Reálu, ano. Takže všechno je v pořádku, prakticky všechny vozy, až asi na 2 nebo 3 posádky, které v první rychlostní zkoušce pokračují dále. O co vám vlastně jde? Proč jste sem vůbec přijeli? Říkala jste, že na náš trh ty vozy nebudete nabízet. U nás jsou zákazníci zvyklí, že na sebe nový výrobek nějakým způsobem upozorní. To se vám teda povedlo. Vaše závodnice Luisa Tomášová je mrtvá. Byla to skvělá závodnice, ale začínala stárnout. A teď jsme dostali ale jednu zajímavou zprávu. Pokud se zakládá na pravdě, tak vůz Ferhat má zatím vynikající mezičas v té druhé rychlostní zkoušce. To by znamenalo, že by se rázem mohl posunout dopředu. Dokonce zprávy hovoří o 3. nejlepší. To je Mima. No ne, ta rychlostní zkouška je hodně dlouhá, má Kdo tedy řídí Ferhat? Prosím vás, kdo řídí Ferhat? Tohle je přece přímý přenos. No tak kdo sedí v tom Ferhatu? My natáčíme na záznam. To, co jste viděli, je záběr starý 10 minut, jak Ferhat vylítl ze zatáčky. Chcete ho zopakovat?
Pravá jedna. Levá dvě. 300. Naplno. Jde nám to, silnička. Levá jedna. 150, levá 3. Dej zprava. Jej. Dobrý. Pozor, pravá 4. Tady Ferat. Slyšíte mě? Tady Ferat. A máme pro vás důležitou zprávu, vážení diváci. Ta naše informace, která přišla z trati, že vůz Ferat havaroval, se nezakládá na pravdu. Bylo to jenom banální zdržení a vůz Ferat pokračuje a podle našich informací je první v pořadí, takže připravte se, vážení sportovní diváci, a nebojte se zatleskat, protože ten výkon, který tato celkem neznámá posádka předvedla na trati, byl jedinečný a už tu máme vítěze. Šampaňské připraveno. Ano, a posádka vítězná je to Mima Vaverová se spolujezdcem Antonínem Křížem, přijímají už to rozpoltané šampaňské, které teď zapění na důkaz vítězství a spokojenosti této posádky, které jistě se nebojíme zatleskat. Nevíme, co je příčinou rozladěnosti těchto dvou partnerů, lidi se měli radovat z toho, i to byl úžasný výkon, nečekaný výkon, a proto, přátelé, všichni. My se chceme jenom podívat na jeden vůz. Ale to nejde, pánové, k těm vozům nesmí nikdo 2 hodiny. Kdybyste měli nějakou stížnost a chtěli podat protest, tak... To právě chceme. Tak to musíte na ředitelství soutěže, prosím. No jo, pojďte. Já se nic povídám. Já to dělám, ať se rozumíte. Takovouhle nehoráznost, to jsem ještě nezažil. Vy si tam klidně odejdete, necháte tam stát ty lidi a jdete si domů a potom... Protest. Co chcete? My máme důvodné podezření, že Ferat vyhrál podvodem. Z kterého jste týmu? Prosím? Z kterého jste týmu? Totiž, abyste jakého rozuměl, týmu? My nejsme z žádného týmu, my si jenom myslíme, že ten Totiž, Ferat... takhle, to je doktor Marek. Jo. A má důvodné, já mám také důvodné podezření, že Ferat vyhrál podvodem. Já teď opravdu na vás nemám čas. Obraťte se na někoho jiného. Na koho? Třeba na toho telefonu. My jdeme kvůli tomu Feratu. Už jsou na cestě do resuscitačního oddělení. Ztratila mnoho krve. Kdo? Kdože? Jak jste se ptali, ta z Feratu. Vidíte?
Fajn. Dobrý. No, tak dělej tam trochu. Nějaký blbeček mě zastavil před výjezdem z parkoviště. Chtěl vidět motor. Tak jsem mu ho ukázal. Tenhle ten si můžou prohlídnout do šroubky. Co je? Prý sem přivezli tu závodnici. Kde máte tu závodnici? Tu sem vůbec nepřivezli. Ta prej exla cestou. Co pak si přejete? Já jsem doktor Marek. Ze záchranky. Potřeboval bych vidět pitevní nález té závodnice. Pitval jsem mi před 2 hodinami. Příčinou smrti bylo vykrvácení. Zlomené nártové kosti na pravé noze, kůže, podkožní fascie a tuch nenalezeny, svalstvo sedřeno až na kosti metatarzu a tak dále. Jako by tu patu někdo ukousl. Ale před týdnem mi tady totéž říkal váš kolega. Vy se mýlíte. Jo, čekáme posilu. Už přes měsíc. Ale zatím tady pitvám sám. Takový šedivý, fousatý, s doutníkem. Byl tady v noci. Ne. Tak to jste se musel určitě zmírit, pane kolego. V noci tu nemá nikdo službu, celé oddělení je zamčené. A někdo takový, jak jste ho popsal, ne. Rozhodně ne. Ta závodnice, ta po závodech ještě žila. Mohu vás ubezpečit, pane kolego, že když přišla na můj stůl, byla dočista mrtvá. Pojďte se podívat. No, pojďte. Ne, pane kolego, to není Klára. To je Luisa Tomášová, jediná dcera profesora Tomáše. Byl to skvělý patolog, neznal jste ho? 2krát mě vyhodil ze zkoušky. Nemám chuť ani peníze vás nechat ještě půl roku trénovat. Ale Kříž říkal, on mi přece slíbil, že... Co říkal pan Kříž, mě nezajímá. Dnešním dnem jeho smlouva vypršela a mohu vás ujistit, že už ji neobnovíme.
Tady jsme stejně skončili. Pánové, šéf je navýsost spokojen. Před chvílí mi děkoval. O vůz projevili zájem dokonce i Japonci. Chápete? Japonci. Urychleně balit! Vracíme se domů! Ferat je vrah, tvrdí doktor Marek. Tyto a podobné výroky vzbudily velký zájem o vůz dosud neznámé značky. Firma Ferat podepisuje denně stoupající kontrakty. Skutečnost, že Ferat má již svoji první oběť, zvýšila ještě jeho přitažlivost. Byl jste stejný blbec jako já, doktore. Rozdíl mezi námi dvěma je jenom v tom, že já jsem věděl, že jim sloužím, kdežto vy ne. 100 000 lidí se už nemůže dočkat, kdy prožijí tu rozkoš umírat ve Feratu. Vy jste byl ten, kdo jim to pomohl rozhlásit do světa. Víte, co je to negativní reklama, doktore? Pěkně jste zbaštil to krásné aranžmá s Luizinou smrtí. Ale Luisa zemřela. Tenkrát ještě ne. Musela ještě vyhrát rally. Všichni věděli, že Luisa zemře. Snad i ona. Ale vůz už ji příliš připoutal. Byla to láska, doktore. To vy nemůžete nikdy pochopit. Miloval jsem ji. Při životě ji drželi už jenom transfúze. Nebylo by estetické, kdyby diváci viděli dojíždět do cíle. Proto musela závod dokončit mima. Samozřejmě na jiném voze. Fera tady opravdu jezdí na krev? Já jsem, doktorku, seděl vždycky jenom na vedlejším sedadle. Jenom vedle. A kde je Mima? Mima? Mima byla vždycky blbá. Myslela si, že když strávila pár měsíců za volantem sanitky, takže z ní za pár dní udělám světovou závodnici. Světovou závodnici. Kde je Ferat? Ferat?